Fotbalové stadiony jezdí prázdnotou. Důvod je jasný, je to právě začínající mistrovství světa ve fotbale a co na to říká česká populace, jsme se rozhodli zjistit přímo v ulicích. Zahajování, jako jsem netrpělivý, že jo. To je super. To vyvenčím a jdu se dívat, jo. A víte, že začíná dneska mistrovství světa? Jo, to už jsem někde tak nějak asi čet. Já fandím jako dobrý fotbal. Já se budu dívat pořád. Bude to pro vás mít nějaký dopad na život teďko poslední? Vůbec. Vůbec nic. Vůbec nic. Na život asi to mít žádný vliv nebude. Nevím, asi jo, no. Trošku budu mít strach chodit ven, no, k whiskýnu, no. Možná bude víc chodit na pivo. Jo, tak možná zajdu někam třeba na fotbal do hospody, to je takhle jedině, jinak ne. No, akorát jsme to s holkama rozebírali. Doufám, že to bude kvalitní fotbal, že bude na co koukat. Asi jako každá sportovní událost, každého dobrého fanouška si vždycky ovlivní na tu dobu, co se koná sportovní událost, protože je faktem, že musíme tomu přizpůsobit harmonogram našich životů, domácnost, práci, volný čas, takže určitě, no, budeme koukat do bedny. Jo, budeme držet palce.